Zdravíčko, zdravíčko všem Rimworld Game Room. A jenom se vás tady jako hezky narovnám, ono se mě to tady trošku kymácí, jo. Já mám takovou tu tyčku na to tam. A ona je podložená, okej, protože já tady pořád mrdám nohou. A ono se to potom takhle keve. Tak je, já tady mimochodem obědvám, jo. Takhle jsme to dospěli v Rimworld epizodách. Ale ona je podložená kapesníkem, aby aspoň když jako flákám do toho stolu, tak aby to bylo stabilizovaný, ale trošku se mě tady rozpadáte. Tak či ono, jak se Branko? A Grimworld, jo. Okej. Je nainstalovaný ten mod, který by měl razantně redukovat množství mechanoidů, uvidíme, zda bude fungovat, jo. Je to něco, co bych ocenil, protože... Nízký je stavidla. U mě ne. Protože to množství mechanických raidů, na který jsme naráželi, bylo poněkud nehorázný, ne, že ne? Ale dobře. Nějaký jídlo tady, hele, nejsou to žádný kvanta, ale nějaký jídlo tady je, okej? Okay? Robůci se nám dobíjej. A jedna věc, na kterou jsem koukal. Loudění v psychóze Bimbo, protože jedl syrové jídlo. Čí chyba to je, chlapče? A brnění. Nějaký brnění, protože... Ty pokročilí průzkumnický nám zaberou mnohem víc času, než jsem čekal. Tak do té doby, než se k ním dostaneme. Okej. Okay. Kde ono to je? Někde jsem to tady viděl. A už to nevidím. Mrtvospánek, toxifikační generátor, kouřové vrhače. Někde tady je zbroj. Jaká ta střepinová, nebo co to je? Šlechtické oblečení, plátová. Střepinová zbroj, okej, okay, okej, okay, na to potřebujeme plátovou zbroj. Ale, tak necháme Zoe, ať si doskoumá ty její odpalovací moduly, do kterých následně potom naložíme ty toxivaky a pošleme je přes celou mapu nějakým ungabungům, protože co udělají ungabungové, co žijou ve stanech, pošlou nám to zpátky, to tak, a jo? Takže to bude takový náš malej příděl k ekoterorismu, aby jsme se zbavili místního odpadu. A jinak, všichni máte kvéry. Okej, okay, hele. Zase se nám tady děje bordel. Jo, to je přesně ono, zase lidi tahají věci, co by neměli nosit. Nevím, proč Mona v touží potom používat poleno jako její zbraň, ale dobře. Ale Bimbo. Bych tě uklidnil, ale ty chrápeš. Upřímně dobře děláš, ale. A co budeme dělat s tím jídlem? Nemám nejmenší šejnu. Jako ulovíme krysa a veverku, jo? To je to jediné, co můžeme dělat. Kejci bude tady hrát s Mičurou, dobře. Okej. Přemýšlím, jestli bychom teda měli začít tu loď už nějak rozmisťovat. Protože my máme všechno, že jo? Ale Zoe, zkoumala si všechno, co se lodě týče? Jo. Lodní motor, jasně. Protože já nemyslím, že ta loď musí být uspořádaná nějak specificky, jenom prostě ty jednotlivé části musí být nalepený na sebe, jo. Takže když se ujistíme, že ty jednotlivé části budou nalepený na sebe, tak bychom měli být za vodou. Okej, 1173 plastocely, jo. To znamená, potřebujeme jeden lodní motor, jeden lodní reaktor, to je v pohodě, svazek lodních senzorů. Může skenovat signál napříč prázdnotou kvůli komunikaci, detekci, hrozeb, OK. Tyhle věci potřebujeme jenom jednou. To znamená, potřebujeme osobnostní jádro, kde ho seženeme, nemám nejmenší šajnu. A je během desetiletí svého letu, no to je pěkný. OK. Osobnostní jádro, tak se podíváme, jestli to je něco, co můžeme eventuálně vyrobit. A tady ty věci budou problém. Protože budeme potřebovat jednu pro každého kolonistu, jo? Takže to se nám pěkně prodraží. OK, řekněme, že by to bylo 30 pokročilých komponentů, 30 normálních komponentů. Není to nemožný, ale není to nejlevnější. Plus samozřejmě, já nevím, 2000, 3000 ocely, jo. A všechno to bude muset být propojený těma nosníkama, což je další ocel, což je další plastocel, takže plácneme se přes kapsu, ne, že ne? Což znamená, že tyhle vrtačky by měly být ty, co používáme nejvíc. Ale mý horníci, kašlete na mě. Okej, okay. Luc může horničit, ale když nebude horničit, tak si bude hrát s hovnama, a jestli ne, tak ať si mě nepřeje. Kastamos! Jako kam on nemá ani, že má dvojkovou prioritu a to je fabrikace, okej. Okay.
o tom si může dělat víceméně co chce. Když nedělá tyhle věci, tak opravuje, a nebo staví, což je to, co chceme, takže to je v pohodě. A dobře, no. Jinak se pokusím... Cosplayeři, nemám pravdu. Jinak se pokusíme kolonii nějak udržet za chodu. A koukal jsem krátce předtím, než jsem začal nahrávat, když jsme jenom tak proklikávali věci v kolonii, že Bimbo udělal to oblečení. A tak uděláme nějaký batohy, uděláme cosplay pro Foxe, ok? Ať... Víte co, jídlo je dobrý nápad, když se ta hra rozhodne na 5 vteřin zamrznout, jo? Vole. Ať máme zvýšenou kapacitu nosnosti. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět... Ok. Máme 9 kolonistů, na kterých mě záleží. Ok. 10, lomen, dejme tomu. Když nepřežije Sniff nebo Fox, tak to prostě v Rimworldu chodí, ok? Honíňáci, hele. Tak se ujistíme, že se tady jejich zase jako nasráno. Tak se ujistíme, že se jim tady bude líbit. A protože minule nám dali lékárničky z pokročilého světa, jo? To není jen tak. Ne, Bimbo ještě vyšiluje, pojď ho zkusit uklidnit, Humbert. S tím, že tahle střílna není dokončená, ale je tam donešený všechno. OK, pánové. Pej, my to budeme muset udělat jinak, hele. Protože já koukám, že ty jsi tam čutala nějaký šutry. Já spíš potřebuju, abys prioritně nic vrtala. Nevadí mě, když občas budeš, čutat. Ale byl bych radši, kdyby z prioritní cvrtala, jo? Takže, ty budeš vrtat, potom budeš horničit a quarryingovat, což my nevyužíváme, a potom teprve budeš dělat všechno ostatní, ok? Jinak, Customos. Dodělá tohleto a budeme krytý z téhle strany. Upřímně, mít nějaký ty střílny i na úplně opačném konci mapy, když se nepřátelé zjeví tam, by nebylo úplně od věci, jo? A samozřejmě, ty střílny to nejspíš nepřežijou, když se na ně něco vrhne. OK. Když přijde nájezd tady a střílna bude tady, oni tu střílnu nejspíš rošmelcou, ne, že ne? Ale mohla by tomu nájezdu udělat razantní paseku, než se přižene k nám. Nemyslím, že by to měly být žádný super pokročilý střílny, nemyslím, že tam nutně musíme instalovat tyhle. Ale hodí tam pár těch zmetků, který se 5 komponentů, je to dost, ale který se těch pár komponentů by nebyl úplně od věci. Velký problém je samozřejmě, jak tam dotáhneme šťávu, jo. Ale kdybychom udělali něco takového a klidně možná něco takového a potom zbourali tohle sto, tak myslím, že bychom se někam dostali, myslím, že s tím by se dalo pracovat. Potom taky odstraním tohle z toho, ať střílničky můžou střílet, ok? A to znamená, tady bychom nejspíš udělali malinký nějaký soběstačný generátor, nebo to prostě napojili na tohle z toho. Protože, ok, když tady bude ten solární panel, ale hele, čistí to pomalu, ale čistí. Když tady dáme solární panel, tak ty střílny nebudou střílet během noci, jo? Což dává nepříteli docela dobrou příležitost na nás zautočit. Když tam dáme větrnou turbínu, tak nebudou střílet, když nebude vítr, jo. Když zkombinujeme větrnou turbínu a solární panel, tak pokryjeme velkou část, ale pořád existuje šance, že to nebude stačit. Levnějc si myslím, že prostě vyjde tam natáhnout ten kabel, to bude stát jenom nějakou ocel. Problém je, že když potom předsmrknou ten kabel tady, tak přerušejí veškerý přívod elektriky do střílen, jo. Takže ideálně zkombinovat všechny tyhle tři řešení by bylo fajn. Jestli chci tolik ocele a tolik materiálů investovat do dvou střílen, co budou tady, to nevím, ale dejme tomu. A kdybychom upřímně mohli udělat nějaký záchytný středisko, když na to dojde. Pim, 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 pim. Zvířátko si papá, je dobře. Mají nastavený hele. Mají dobře nastavený zóny. Protože, ok, mají. Protože občas po nějakých těch útocích, to zapomenu překliknout zpátky. Hele, pánové,
Pánové a dámy, budeme papat krysy. Já mám polský hamburgery s těstovinama. Naši kolonisti budou mít krysy. Protože už takhle těch zatracených komponentů nemáme málo, že jo? Nehorázný. Tobert? Vplákáš se ty línákosti. Plátová zbroj. Střepinová zbroj, ok? Jak to vypadá tady? Tady bych si přál dodělat tyhle kábly. Vypadá to, že všechno, co tam je nanošená, tak to pojďme dodělat. Ať ta střílna funguje. Furt to nevede tady nahoře k těm dveřím. Takže zjevně to není úplně propojený, takže tady těch pár kousků kabelů nebude stačit, ale je to aspoň něco. Okej, tady nám to chybí. Okej. Tady nám to chybí a to by mělo být všechno. Uvidíme, jestli to naskočí. Hele, zmetku. Když jsi tady. A kde, hele. Jedna věc, pořád jsem nenapojil ty zatracený rozprašovače všude na vodu. Ale neměl by jeden hasící rozprašovač být v nemocnici? To zní jako dobrý místo, který nechcem, aby nám schořilo, čověče. Okej, můžeme to udělat nějak chytře. Hele, tady se napojí na trubku. Okej, tak ho dáme sem. A tam ho budeme muset manuálně napojit, tady se napojí na trubku. Nemůžeš, jo. Protože to je kabel, já nechci kabel, já chci potrubí. Koveče, potrubí z mramoru, může být. A... Takhle nahulváta to tam lupneme. Věznice by taky nemusela možná úplně schořet. Hele, dáme to takhle, bude to trošku nesymetricky, ale co se dá dělat. Kate a Kastamos nemají. Což jsem možná udělal úmyslně, aby Kastamos uhořel. Tak či onak, dostanete jeden sem. Tady může být jeden. Přímo nad laptopem. A v ložnici můžete mít jeden. Ale tenhle není napojený, tak ho přemontujeme. Ať se nacvakne. Monav nemá, ale půjde lehce napojit. Co McDonald? Má, ale není napojený. Má dva a ani jeden není napojený. Okej, my můžeme zvětšit ten poloměr. Takže, hele, přemontujeme tenhle sem. A přemontujeme tenhle... sem? A potom je nějak napojíme. A zkusíme nacvaknout ten poloměr a jestli to potom pokryje všechnu tu oblast, co potřebujeme. Tady je tahle střílna, takže tahle část mapy základně je pokrytá, tady je střílna. Tuhle část zvenku máme pěkně pokrytou, protože tady jsou dvě tyhle velký střílny a tady je jedna ta maličká potom. S rozprašovačem dokonce. Tady jsou dvě střílny, takže myslím, že z téhle strany si docela válíme, jo. A ze spoda nás pokrývají dvě střílny a ten velký kanón. Z levé strany. Primárně ten jeden kanón, který je aktuálně blokovaný tímhle, jo. Protože tady nejsou ani žádný střílny, což není úplně dobrý. Takže, viděl bych to takhle. A upřímně, přemýšlím, jak to udělat, protože když oni potom ty zmetci vlezou dovnitř, tak tyhle střílny už na ně nedostřelej. Ale když dáme ty průstřelný okna sem, tak oni můžou zvenku udělat vžum skrz ty průstřelný okna až k nám dovnitř, to taky nechcem. Podle mě řešení bude prostě mít ty střílny takhle uvnitř, čověče. Ale ty pojď sem. A budeš zapytlovaná tady, ok? To bude tvoje místečko, ty si budeš žít tady, bude ti tady hej. Rychlost růstu 0%, to není, okej, to není úplně povzbudivý, jo. Jak to, že nám hněrý, že? To by se nemělo dít, čověče. Okej, většina z nich vypadá, že je v pohodě, 85, stav růstu 30. Předtím vám taky náhodně uhněla nějaká ta houba a já vůbec nevím proč. Vím, že jednu dobu nám hodně odumíralo obilí.
Pak jsme tomu nějak zamezeli. A teďka poslední dobu... Paráda. Streets Bimba a nevlastní bratr Kastamose, okej. A potom nám teďka zase začalo občas něco odumírat. Ne hodně, ale jsem tam něco pochcípne, je to pěkně protivný. Upřímně bychom mohli využít jelech pytlů. A sem vbudovat další ten kanon. Ať máme pořádně pokrytou tady tu venkovní část mapky. A jak do něj potom budeme cpát elektriku, to nevím. Jo, to je stejná problematika, co tady dole, ale dejme tomu. Já už jsem ty... Okej, okay, už jsou tady položený. Co dělá Kastamos? Kulový, fláká se. Co dělá Fej? Kulový, fláká se. Co dělá Simon? Kulový, fláká se. Okej, okay, přenáší ocel. Tím dokážeme pracovat. Potřebuju, aby vy pitomci, která by průzkumnickou zbroj, může být. Potřebuji, aby ty zpracoval tady, potřebuji, aby Fej těžila pomocí hlubinné vrtačky. Ano, děkuju. Hraje si tenhle pitomec s hovnama? Ne, co dělá? Bere si budíček, fetuje. Jak jinak, jo? Je vidět, že to je můj syn, dělá kulový a nepomáhá frakci. Okej, okay, hele, boniňáci, vítejte. Já s váma hodím slovo, dřív než odsaď frknete. Kdože je čí syn? Okej, okay, nevlastní bratr Kastamose. Pape, nechceš se k nám přidat? Ej si, co? A ty jsi jedinej, že jo? Protože ty jsi strýček Bimba a nevlastní bratr Kastamose, okej. Okay. Nebyl tady nikdo jiný z rodinky. Hele, pohněte kostrou, jste svinsky pomalý, víte to? Fair. Víte co, když se podívám na stav téhle kolonie, tak fair. Bimbo už to zkusit nemůže, co? Protože jsme to zkusili v nedávné době. Takže možná při další návštěvě? Hele, máte zájem o chemický palivo? Což je dobře, protože já mám zájem vám ho prodat. Já nevím, jestli budeme nějaký, víte co? 1215, necháme si 500, kdybychom ho na něco náhodou potřebovali, ok? Rozhodně, vám dám kůži. Dávám glaciální kůži. Ale dostanete 538 obyčejný kůže. A vlčí kožešinu, medvědí kožešinu. Prodávají neutroamina. To se nám líbí. Dostanete nějaký fysikso. Mezi tím, co mě zaskočilo, a kulička pepře. Kde jsme vzali ty dvě kožní žlázy, to nevím. To bylo za nějaký úkol, co? Zvyšují odolnost kůže vůči poškození. OK. Jak to mám číst? Zbroj ostré škody plus... OK, proti ostrým škodám plus 1 nebo plus 1%? Nebo jako dvojnásobek a tady to je 2,5násobek? Protože 30% chápu. OK. Přemýšlím, komu to nainstalovat. Hele, dostanete mizerný hadry. Zlato si necháme, zlato budeme potřebovat. Co můžete dostat, jsou tady ty židle, které teoreticky bychom mohli znovu použít, ale vím, že se k tomu nikdy nedostanu. Takže jsou vaše. A hele. Hele, bando. Takhle bychom si rozuměli, OK? Dejte mě 70 komponentů. Dejte mě... 70 neutroamina? Neutroaminu. Máte žrádlo? Máte čokoládu, ta je drahá, ale máte nějaký, hele, máte nějaký tykve. Dejte mě 500 tykví. Zesílená hlava na mortar by možná nebyla úplně od věci. Mají nějaký, tyjo, 71 za jeden dělobuch, jo. Mají mandle a... Mají ketchup. Mají mandle a třešně. Dobře, hele, abych to viděl takhle. Ještě z toho trhneme 80 stříbráků. Poberte to, nenechte to tady válet, OK? Normálně by se mě nechtělo moc za ty zatracený tykve, nebo co to je tady utrácet. Ale vzhledem k tomu, jak to vypadá z místní... OK, nějaký tenhle dochod. Vzhledem k tomu, jak to vypadá z místní divočinou... Můžeme zapnout Rocketmana, ať nám trošku tady, ať nám trošku... vylepší výkon.
A tak tím nepohrdnu. Kastamos, vyrál, ok, nebudeme Kastamose rušit, musím myslet na to, že Lomen je teďka stavby lord. Že Kastamos je teďka náš fabrikátor, takže Lomen udělá tohle s tou, ok. Tady to je hotový. Tady až se k tomu dostaneme, máme na to ty komponenty. Luci, doufám, že ti to nespadne na hlavu, prosím tě, postav ty sloupy, než budeš dál kopat. Můžeme se podívat, jak to tam je. To není nosnost, to jsou střechy nebo něco. OK, takže když to neukazuje, OK, když to tam nic neukazuje, tak teoreticky tam není nic, co by na něj mělo spadnout, že jo? Protože spadnou na vás tady ty zelený políčka, když nemají, OK, tady to třeba znamená, že ta jeskyně je ze zhora uzavřená a že kdyby neměla dostatečnou podporu, tak na vás spadne, že jo? Když to, pokud tady kolem nic není nic zeleného, tak by to na něj spadnout nemělo mít jak, protože jenom vyčutá ten čutr a nic nezbyne nad ním, jo? Že to jsou jenom nizoučký kamínky. Samozřejmě, že to Umbert rozbil židli ze dřeva. Ale, můžeme konvertovat pitomce? Ještě ne. Můžeme dát... Hele. Já ho nenávidím, ale můžeš dát pracovní nakopnutí Kastamosovi. Ať maká rychle, z Holomegeden. Nežerte to syro! Pak se divíte, že všichni blejete akorát, jo? Ne, místo toho, aby šli chvilku držkovat... Kastamos, zůstaň na místě, Tomber ti chce pomoct, ok? Tentokrát ti nebere koule, neboj. Ok, hele. Místo toho, abyste prostě zařvali na Tomberta, že nemáte co žrát, tak to budete žrát syrový a pak vám je blbě a všude nemá být nablito, jo? A naši zatracený robůtci pak nemají pracovat přes čas. Koukejte na ně, koukejte, jak tam Newma sváří. Hurázný. Víte co? Levný, šitovitý hamburger z Polska. A těstoviny na másle s trochou pepře. Ono to má něco do sebe, hele. Ona ta krása přece jenom je v jednoduchosti. Proto jsem tak krásnej, nemám pravdu? Co dělá můj idiotský syn tady venku, co? Můj idiotský syn dělá kulový, mezi tím Fej tady vytěžila 300 oceli. Dostaneme z těchto věcí nějakou ocel, já si nemyslím, co? Pojď to udělat, Kate. OK, tohle je ocelová barikáda, z toho pár kousíčků oceli bude, žádný zázraky to rozhodně teda nepřinese. Ale OK, plast ocel. Jsem spokojený, to beru. Čekal jsem pár kousků ocele, nečekal jsem plast ocel a už vůbec jsem nečekal komponenty. Roztrhaný hadry, jo. OK, hele, Bimbo. Ty malej parchanté. Mohl bys to přestat dělat z té absolutně nejvzácnější textiloviny, co máme? Ty malej pitomče. Už nemáme látku. Tohle je látka. 77. Kde je bavlnovník? Hele. Utneme. Tohle z to pole. Já myslím, že to umírá, protože tady ty krajní políčka nikdy nebyly pokrytý, co? Tou lampou. Jo, proto to umírá. OK. Tyhle dvě nejsou pokrytý lampou, tam to bude chcípat. Dole, OK, dole to... bude chcípat tady? Uvidíme, stav růstu 0,02, jo, takže ještě je moc brzo na to, aby jsme z toho něco rozpoznali, ale uvidíme. OK, Luci. Hele, je pěkný, že tady kopeš, co jsem přikázal ke kopání, ale potřeba, aby si zhrál s těma hovňou sama, jo. Potřeba, aby někdo potom ideálně svářil tohle z toho. Co dělal Lomen? OK, přenáší plast. Hele, Lomene. Podívej, já vím, že to myslíš dobře. Ty nemáš co stavět? Protože jsem myslel, že tohle má jako dvojkovou prioritu a tohle jako jedničkovou a proto přenáší, ale ne, on má stavění jako jedničkovou prioritu. 13 komponentů od severovýchodního Boninu. Hele. Ale ty návštěvy dělají hodně, čověče. Ty návštěvy jako k něčemu země spějou. Jen si představte, co by nám dali, kdyby nemuseli žít v tomhle zatraceném chlívku na podlaze. Já nevím, proč jsem jen nakvartíroval do toho kostelu, hele. Vybavuje se mě takový ten image, kde máte ten kostel a tam... ležejí všichni ti lepráci.
Čekaj na pomoc od matky Teresa. Věděli jste, že matka Teresa ve skutečnosti byla strašná svině? Ona je jako prohlašovaná, že byla strašně based ženská, ale ona prý byla strašná svině, co odmítala malým dětskám dávat medicínu, protože si myslela, že bolest a utrpení znamená, že z těla odchází hřích, jo. Což jako based, ale zároveň odsaď pocaď ženská. Takže možná to nebudeme brát úplně tím matka Teresa stylem, ale necháme se inspirovat. Hele, tohle rozebereme. Když jsme stejně museli rozebrat tu levou část kvůli budování lodě, tak co budeme dělat s tímhle, s tímhle půlkruhem? Potom, kdyby jsme... Tady je můj chlapec. Potom, kdyby jsme tu loď teda stavili tady a museli ji bránit tady, tak to není nejhorší. Protože pokud by šmejdi chodili z téhle strany mapy, tak tam budujeme dobrý obrnění. Pokud by chodili z téhle strany mapy, tak nemají kde manévrovat a mohli bychom být schopni odsaď postřílet dřív, než vůbec se nás všimnou. Tak střepinová zbroj, jo. Třepy. Vidím kulový. OK. Látka, jo. Látka a ocel, ale to není tak hrozný. Jaký je rozdíl mezi bundou a vestou? Mezi vrstva, OK. Ne, my nechceme bundu, protože my potřebujeme nosit parky, protože je zima, ale můžeme si vzít ty vesty, které si dáme pod sebe. Ale. Bude nás to stát. Ale ať jenom tam má bimbo, případně na čem makat, já nevím, jestli vůbec může. Vypadá to, že může. Protože já nevím, jakou to vyžaduje dovednost. Můžu se někde podívat. To ani není... Špatný stůl, Tombert, špatný stůl. To ani není bimbová činnost. Tím pádem, kdo to bude dělat? To je kovář? Mašiny, obráběcí Machining. Obráběcích stolech, OK. Hele. Foxy. 9. Kastamos má 12. Vy mám 13. OK, snížíme jí to jako prioritu, když se k tomu náhodou dostane, jinak to bude dělat Fox. Mona, v čem je problém? V tom, že máš hlad, jo. Protože ten debil nic nenavařil. To je přesně ono, jo. V čem je problém Tombertovi? Protože Tombert na to dlabe, v čem jiným by byl problém? Mona vnahlas urazila Tomberta tím, že negativně se vyjádřila k jeho rodině, konkrétně k bratrovi, u kterého hodnotila jeho váhu. Monav, ještě není moc pozdě na to. Jak se pořizou screenshoty? Ještě není moc pozdě na to, abys byla předhozená vlkům, OK? A když říkám vlkům, tak ti myslím sviním. Moc si mě nepřej. Ale na druhou stranu chápu, že problém byl v tom, že Tomber neuvařil to jídlo. Takže pokud by měl někdo schytat, jsem rád, že už jsme sežrali 400 tady tykví. A pokud by měl někdo schytat tu vinu, tak ano, je to Tombert. Je. Batohy, ať se je rozebere, kdo chce, jo. Nebudu to nikomu přiřazovat, jenom se tam válej. Když někdo bude mít zájem, můžu si je vzít. Zatracenýho ďáblovlákna. Bimbo, ty jsi takový malý bimbo. Luci, já nevím, co tě na to říct, jo. Padej se nažrat. Je to, co tě na to řeknu. Bim. No, to je toho. Takovýho povyku pro nic. Hele. Pokud jste sem ještě nic nenanosili, tak se zatím vykašlete na tohle. Protože bychom se měli soustředit na naší základnu jako takovou. Dával jsem sem někam druhou, OK. V té vánici člověk, aby si kulovýho všiml taky. Jsem rád, že jsme ale nevolili nudnou hranatou zeď. Vypadá to víc... koukejte na něj. Vypadá to víc organicky. Fajn, tohle bude rozbouraný brzo, což znamená, že ta střílna bude schopná pokryt jak tenhle vchod, tak tenhle vchod. A samozřejmě, když tudy přijde raid o 12 lidech, jo, tu střílnu nejspíš rozmašíru, tak to prostě je, s tím toho moc nenaděláme. Ale je tam aspoň nějaká obrana. Posíle, jo. Co chceme vůbec zkoumat, je tady něco?
Moderní světla, ok. Ať můžeme mít barevný světýlka, proč ne? Je to 300 výzkum, nemyslím, že nutně je něco, co potřebujeme... Duchátko, vole. Nemyslím, že nutně je něco, co potřebujeme pod zemí teďka skenovat. Plastocel ještě by nebyla... Ok, vítejte. Vítejte na našemnice, z Boninu. Plastocel ještě by nebyla úplně od věci, ale nebudeme to zas tak moc hrotit, protože nějakou ještě máme. I když zásoby samozřejmě začnou docházet, ne, že ne? Paráda! Jsem myslel, že během jednoho vyšilování se můžete pokusit uklidnit jenom jednou. A že když to nevyjde, tak máte smůlu. Ok. No, no, nějaký jídla tady jsou, no. Žádná sláva to není, ale. Žádná sláva to není. Jak realistický by bylo rozvinout tohle sto? Nainstalovat tam další hydroponický zmetkoviny, co? Probáme to dřevo. Protože když už to stavíme ze dřeva, tak to nechci začít stavět z mramoru, jo. Jak moc nás mají boníňáci rádi? Ok. Že bychom si přivolali karavanu. Tohle byla ta, co jsme si přivolali předtím, že jo? A jo. Počkej 3 hodiny. Ok. Já myslel, že to píše 3 dny. 3 hodiny dokážu počkat. Tahle předchozí neměla dřevo, že jo? Což je škoda. Ok, už to byly 3 hodiny. To 3 hodiny ráno, 4 hodiny ráno. Zoví teda maká, 5 hodin ráno, to by mohlo být. Ne tyhle pitomce, koho zajímá Squappy Concord, zavoli Boninu, ok? Obchodní karavana. Lovci občas měli dřevo, problém je, že... Dejte mi smíšený zboží, protože když ten lovec nebude mít dřevo, tak co jiného já od něj mám co koupit, že jo? Když aspoň ten se smíšeným zbožím nebude mít dřevo, tak tam najdeme nějaký materiály. Ale... Jupí cihly. Ne jupí cihly, ten druhej. Nemůžeme. Učí proslov, to je on, 99. Tak se nemůžu dočkat, až se lže, až bude úplně mizerný, až všem klesne nálada na 4 dny o minus 60. To bude fantastický. Dokonce i naši hosti tady můžou být přítomní v jejich postelích. Tomber mluvil o tom, jak život je jako hra v kostce. Chci jenom vidět dobrý proslav, no to si myslím. A když už jsme tady. Ne, ještě moc brzo, ok. Fox má nízký očekávání, jo. Tomu nedivím. To neznamená ale, že nedojde o pokus ho konvertovat, jo? Ok, pomalu mu to klesá. Ideálně. Jako, on ještě nedokončil to brnění, nebo si někdo vzal to třetí, co udělal? Ok. Ty jsi tady byla obchodovat s náma, ne? S tebou jsem obchodoval minule. Víte? Já myslím, že je jenom nedokončená, protože jí zbývá jenom 41, takže je prakticky dokončená. Je. Ideálně bychom potom k tomu chtěli i ty helmy, ale... Paráda. Ale není to priorita, jo. Hele, to byste mohli dokončit, nemyslíte? Fox Faye. Ty to nemůžeš dodělat, vej, teďka. Kolik na tom zbývá práce? 700 a 450. Ty děláš komponenty, takže se nemůžeme podívat, kolik je nový práce na nedokončený zbroji. Je to někde tady? OK, 750, tak to není, že by na tom mákli zase tak super hodně. Ale to je protivný, protože do toho použili komponenty. OK. Můžeme udělat průzkumnická zbroj a jedna bude Fey a jedna bude Fox? Jakýkoliv otrok, jo. Znamená to, že potom půjdou dokončit, hele, když odsaď vykupneme teďka Kastamose, můžu kliknout na Fey, přenést. Když kliknu na tohle,
a dám se stavovat, ale zakážeme tyhle zbroje, zakážeme Foxovu zbroj a zakážeme komponenty. Bude Faye pro tu nedokončenou nebo začne dělat novou? Protože jestli začne dělat novou, tak to je na houby. OK? Paráda. Paráda, Kastamo si pady si dělat svoje. Jako, je to makačka, no. Doděláme tohlensto. A to bude 5 zbrojí. Protože v tom jsou všechny komponenty, jenom na tom zbývá ta práce, jo. Takže pokud můžeme chvilku místo Kastamo se nechat pracovat Faye a místo 3 zbrojí mít 5, tak se dostáváme na solidní počet. OK, Luc něco dělá, Luc pracuje. Třeba to bude mít dobře pokrytý. OK. Jsou tady nějaký daleko střílný střílny, který můžu střílit jenom na dálku, ale ne na blízko? Těžký kanon. Dvojtej autokanon, OK. Tohle jsou ty, co je potřeba obsluhovat. Nevypadá to co? Takže vždycky myslím, že tady to vypadá jako vrtulník. Jsem jediný, komu to připadá jako vrtulník. Když bychom chtěli rozvíjet ty střílny, co máme uvnitř, tak nějaký ty brokovnicový by nebyly úplně od věci. Ale zatím jsme tolik útoků vevnitř neměli. Já myslím, že do rozumný míry to tady máme pokrytý. Neříkám, že to je žádná super sláva, ale myslím, že něco se tady děje. Mám velký hlad. Hele, snife. Snife, chlape. Dokonce žereš. Terčem urážky. Tomart, musí si říct, jestli ta urážka byla zasloužená nebo ne, víš? To na tom potom mění hodně. Budu dělat nějaký jídla, já vím, že se ti nechce, já vím, že jsi líná kost. Já vím, že máš blbou náladu, ale prosím tebe, Krstova noho. Nemusel bys u sebe taky tahat všechno to stříbro a physics. Hele. Uvař aspoň ty 4 porce. Je na čase dostavit ložnice. Uvař aspoň ty 4 porce, 4-8 porcí a pak ti dám tvůj svobodu, po který tak moc dychtíš. Ale my se na tom. Okej, okay. Jsi dělat svoje. Zatím bych to viděl teda takhle. Zírejte na to, jo. Fox. Lawman. Sniff. Pořádně se k sobě přitulte, nechrápejte mě tam v tom McDonaldu, vypreví tě. To dělají robotci. OK. Můžeme to udělat, aby se šli dobít dřív, protože se mně nelíbí, jak moc klesají. 25, OK. Budete se nabíjet, když budete mít 25. Ať, nebo míň jak 25. Aby, když na to dojde, abych byl schopný vás povolat do akce, pánové. No, koukejte na ně normálně. Ale je to mimořádně působivá, bohatá, extrémně prostorná a pěkná a čistá místnost. Myslím, že jim bude líp, než tady na hajzlíku sluce. Já jsem zapomněl, že ještě spí na hajzlu. Okay. Možná Lomene by bylo na čase dostavit tohle, nemyslíš? Jako on medituje, ale k čemu to je, to absolutně netuším. Teplo. Okay. Psiofokus. Speciální druh mentálního formování. Je nezbytný k provádění psionických schopností. Pozvola se vytrácí, ale třeba ho budovat pravidelnou meditací. Okay. A tady to je hranice, do kterých chci, aby se jako nabíjel psychofokus, jo? Pak je dál nějako všechen. Nikdy to nepoužívám, ale to neznamená, že to nechci. Měli se tady, okej? Okay. Hele, nesla, budou cihličky. No koukejte na ně, koukejte na ty dva chlapáky, jak tady makají. OK, a když už jsme u toho, můžete eventuálně zbořit tohle z toho. Pej. Dodělala jsi tu zbroj, holka. Dodělala jsi kulový, a ne zbroj. Udělala jsi ale na ní polovinu práce. Teďka nám ani nenechali dar. Jako vy si můžete věnovat, ale bude to víceméně k ničemu. Keď má 8, to je dobrý. Jo, aby hosti byli zabaveni. Mně upřímně úplně jedno, jestli se tady mají hezky nebo ne, mě jde o to, aby nám dali nějaký dárky, jo.
To je ten jediný důvod, proč se přetvářuju. Jej, vítejte v naší kolonii, já doufám, že se budete mít hezky, chovejte se jako doma. Ne. Ty o sobě musíš dát vědět, zrovna když Tomber něco říká, veď? Ne. Dejte mě vyspělý komponenty, ok? To je všechno, po čem toužím. Máme 101 normálních komponentů, ale někam se dostáváme. Na ty pokročilý bylo potřeba zlato potom, nebo co? Na něco bylo potřeba zlato, co? To bude nepříjemné, ne, že ne?